Ve čtvrtek 22. srpna jsme my, reportérská dvojice, Ondřej Chlup a Ladislav Pohl, vyrazili do terénu, abychom vám zprostředkovali zážitky z nějaké akce. Tentokrát volba padla na křesťanský multižánrový festival United na Vsetíně. Jednalo se již o jeho 14. ročník a podtitul události zněl Sám sebou. Vzhledem k tomu, že program trvající od čtvrtka do soboty čítal 125 položek, tak jsme si museli vybrat jen některé, o kterých nyní uslyšíte. Již samotná registrace byla zážitkem, protože se před tamním domem kultury stála dosti dlouhá fronta. Vždyť i organizátoři odhadují, že se akce zúčastnilo přes 4000 návštěvníků. Nicméně vše dopadlo k naší spokojenosti, na stánku s registracemi o nás věděli a dostali jsme kromě náramku na ruku, který nám zajišťoval i vstup na ubytování, také visačku se jménem, aby si nás respondenti nelekli, až je oslovíme. Co se týče zmíněného ubytování, tak to bylo zajištěno v několika vsetínských školách a více nám jedno z nich představí dobrovolník, který hlídal vstup do budovy. Kolik je tady ubytovaných lidí na té škole? Něco kolem 400. Jsou to sami muži nebo i ženy? Nebo... Převážně muži, ale jako i některé ženy. Kolik je tady těch poků, nebo ono se spí nějak po třídách? No, to je spíš po třídách a v každém pavilonu je 5 tříd. Zavazadla jsme si nechali v jedné ze tříd a vypravili se do centra města na program. Z jeho organizací pomáhalo dost dobrovolníků a jedna z nich, která se představila jako Anička, nám službu osvětlila slovy. Já vidím, že jsi dobrovolnička. Děláš to poprvé? Poprvé. A proč jsi tak rozhodla dobrovolničit? Mě tady kamarádka mi to doporučila, že už tady jednou byla, tak asi nechci jet s ní, tak jsem jela s ní. A od kdy tady třeba jste? Od úterka. A je něco, co se těšíš v rámci toho festivalu nejvíc? Na nějaký oblíbený kapely, třeba Janku Zubajovou, na to se hodně těším. A nebo Alive Naska. Takže chvály. Super. A co tu nějak tak jako zajišťuješ teda vlastně? Já jsem na registraci, takže jsem byla celý den tady před kulturákem. Takže nějaká únava tam je, hodně lidí chodí, že? Jo, my jsme měli nával, takže toho bylo hodně. Já už mám teda teďka volno, ale bylo hodně lidí dneska. Náměstí a přilehlé ulice se začaly postupně naplňovat převážně mladými lidmi. Jeden z nich se nám svěřil s těmito pocity. Odkud jste přijeli? My jsme přijeli z Jedovnic, to je taková malebná, ne už vesnice, je to městys, blízko Brna. A na co se nejvíc těšíte? Na late night show. Jezdíte pravidelně? Minulý rok jsem tady byl poprvé a nemůže si tuto akci více než vy nachválit. A mladá studentka nám řekla. Odkud jste přijeli? Z Uherského Hradiště. A jste tady poprvé nebo jezdíte pravidelně? Já jsem byla ještě v Českých Budějovicích a byla jsem tam jako dobrovolník, modlitevník. A na co se tenhle rok nejvíc těšíš? Na všechno, ale hlavně asi na chvály. A dneska půjdeš večer? Jo, chystáme se. Na náměstí už na velkém pódiu začala hrát první kapela večera. Jednalo se o slovenskou Tau Meot, kterou tvoří 4 kluci, specializující se na křesťanský rap. Trápení. On tam bol, keď si zase padal k zemi. On tam bol, keď si mal plný stôl. On tam bol, áno, Boh tam bol, lebo on tam bol, keď to rodina už stala. On tam bol, keď si sa cítil sám sama. On tam bol, aj pri každej show. On tam bol, áno, Boh tam bol, keď som mal úzkosti, tepčo. Keď ostal som skeptik z toho, že nie som pekný. A minulosť ma zväzovala tak, že som nevyletel von z tej svojej uzavretej klietky, som rozmýšľal, aké by to bolo predtým, ako by to bolo, keby vtedy v nebi zasiahli anieli. Ostal som bez viery, stres, bolesť a vredy, nedalo sa tomu nejako predísť. A tieto vety sa mi tlačili až na pery. Nevedel som, či to môžem na novotu zveriť Bohu, ktorý tu je alebo vlastne není. Dávno chcel som byť už cieli, prečo teda zmenili sa smery, prečo musím tomu čeliť a kedy skončí kolo toč pádom k zemi. Tak vie mi niekto povedať, na koho sa mám spoliehať. Už není vo mne dôvera, prišiel som o veľa času a hlasu vykričaného do neba, no nikto neodpovedá. Keď ja bol háče polená pod kolená, bez teba to nedám, že vraj si alfa omega, čo nosí naše bremená. Ja volám do hory, no z hory iba ozvená. Tak kedy padnú okovy a myšlenkové pochody mám, a to sú dôvody a podoby rán, ktoré chcem ponoriť do vody živej bám. Aký je Boží plán, vie iba môj pán, možno riešiš dennodenné hlavolami. Že Boh je len na obrázku malovaný. Možno stratil si blízkych, ktorí boli pre teba jak drahokami. Že vraj Boh je prísny za to, že ich nechal zomrieť pred očami. No on tam bol, možno v priateľoch, ktorí pri tebe stáli, keď sa hojili rany.
Áno, on tam bol, dal ti silu, aby nemal si stavy. On tam bol, keď si prechádzal trápením. On tam bol, keď si za seba dal k zemi. On tam bol, keď si mal plný stôl. On tam bol, áno, Boh tam bol, lebo on tam bol, keď to rodina už stala. On tam bol, keď si sa cítil sám sama. On tam bol, aj pri každej show. On tam bol, áno, Boh tam bol. Spomínam na časy, keď sme si ešte len boli cudzí. V našom vzťahu vládlo ticho ako v pantomime. Ale keby neexistuje, tak už som mimo ľudí. Zavretý za mržami alebo na cintoríne. Lebo on bol pri mne, keď kamaráta byli dvaja na zemi. A mňa len držali, aj keď ma naháňali s obsami. Za moje kšefty s drogami, aj nejako som sa im stratil. A Galatín sa vyparil. Lebo on tam bol, aj keď som vonku pri bonku si sedel. Aj tu šťast nevedelo, že ešte v ten deň večer si ma druhá parta chytila a pritiahla a pýtala ma tak, že ťahla mi ku krku čepel. A keď som chcel viackrát už odísť z domu, a keď mi plamene ohňa obkolesovali nohy, a keď som mal v živote púšť, stráca volu, tak mi pomáhal, dával napiť z prameňa živé vody. Raz si chalani zaspýtali odo mňa podporu, že či nene s nimi jazdiť, no ja že to necítim. Do pol hodiny sa všetci vyborali do stromu, ja som ostal doma a oni tráv nemocnici. Otázky, obrazy, dotazy, otázy v mojej hlave. Myslíme, že i touto hudbou se dá krásne chváliť Bůh. Na sklidnění pak jsme využili písně chval slovenské zpěvačky Jany Zubajové. Ta se posluchačům svěřovala s životními zážitky, které ji vedly k napsání některých písní. Další písně, kterou vám zaspíváme, těž byla pro mě taká velmi prorocká a byl taky pro mě dar z neba, protože vlastně mě před pár týždňem zobrala stará mama a vlastně ona už posledné dva roky ležela, my by se o ně museli starat. A pre mňa to bolo také veľmi v niečom ťažké, ale v niečom veľmi krásne, lebo moja stará mama bola žena, ktorá ma vychovala. Ona vlastne pre mňa bola naozaj takou druhou mamou a vždy ma veľmi, ona bola pre mňa takým útočiskom, že keď som nerozumela tomuto svetu, nikto mi nerozumel, ja som sama sebe nerozumela, tak som mohla za ňou prísť a ona bola nekonečne priateľ, ona bola taký môj balzam. A ja som sa tak Pána Boha pýtala, že prečo vlastne človek niekedy tak veľmi ťažko odchádza, že vlastne tie posledné chvíle na tejto zemi pre mňa museli byť naozaj veľkým utrpením. A vlastne on mi tak odpovedal, v tejto piesni som dostal odpoveď. A je to pre mňa vtedy veľký dar a úplne inak sa vtedy pozerám na také ťažké situácie v živote, lebo vtedy si tak uvedomím, že to je to najlepšie, čo môžeme zažiť na tejto zemi. To je to najviac pre naše srdce a pre našu dušu. Že je to vlastne chvíľa, kedy sa posúvame a rastieme a naše srdce zaplní láskou. Takže vás povzbudzujem opäť, ak ste v takomto období, tak radujte sa, ale tak naozaj úprimne, pretože Pán Boh niečo s vami robí a niekam vás chce dostať. A snaží sa možno, aby ste sa stali tou najlepšou verziou samého seba, ako sa môžete stať. Aby ste sa stali tým, kým on sníva, aby ste sa stali. A to je vlastne niekto, kto miluje bezhranične. Myslím si, že do toho sme povolaní úplne všetci, aby sme milovali druhých, aby sme milovali Boha. Aby táto láska z nás úplne že sa liala. Takže to dnes tak veľmi túžim, aby sme zažili. A poslechnete si i niektorou z písní. Strhol ma do tanca, srdcom na srdce, tajomstvom bláznostva, láskou ma omámil. Strhol ma do tanca, srdcom na srdce, tajomstvom bláznostva, láskou ma omámil. Milosťou žijem, nech robí vo mne.
teče z jeho rán a čím viac pijem z nej, tým viac smedí ma, tá voda živá je, srdce mi obmýva. Milosťou žijem, nech robí vo mne, čo sa Jelikož jsme měli trošku hlad, tak jsme si dali něco dobrého na jednom ze stánků. Při čekání na jídlo jsme zkoukli nabídku zboží, které tam měl stánek United. Prodejce nám odpověděl na pár otázek. My jsme tady u stánku United s prodejcem Lukášem. Ahoj Lukáši. A tak co tady máte zajímavého? Co se nejvíc prodává? No, nejvíce prodávali mikiny, taky tady na nich vidět, protože většina jako velikosti už není, už zbývají jenom ty největší. Pak hodně třeba tašky a trička. Aha. Takže lidi kupují mikiny do takového tepla nebo? No, spíš podle mě si kupuju jako na podzim, na zimu, ale víš, že to je právě zboží, které se nejvíc prodává, takže jdou potom jako první, protože víš, že to za chvilku nebude. Já jsem se třeba koukal, že vy máte fakt jako pěkný designy. Asi to je taky ten důvod, proč to zboží tak na dračku, ne? Že je jako moderní pro tu mladou generaci. Jo, já si myslím, že určitě. Jakože já ten design nedělám, ale dělá ho právě moje šéfova. A tento rok si na tom dala opravdu hodně záležet, takže ten design je hodně pěkný a hodně lidem se to líbí, už když jsme to dávali vlastně na sociální sítě, tak ten design měl hodně velký ohlas. A třeba nějaký tvůj oblíbený kousek, co ti líbí nejvíc z toho vašeho merče? Tak to bude určitě to triko, které právě mám na sobě, s nápisem je čas se smát, je čas plakat, protože to je prostě podle mě skvělý, jakože stát z Bible a je to takové do každého dne. A odchytli jsme i mladou dvojici, která si právě prohlížela trička. Ahoj, my jsme přijeli ze Zlína. Ze Zlína, takže blízko to máte. Ano. Jste tady poprvé na Stow United? Ne. A proč jezdíte? Tak já jsem věřící, pocházím z věřící rodiny, takže u nás je to taková tradice už ve sboru a to je moje přítelkyně, která se mnou jezdí a má blízko k tomu, aby uvěřila, tak věřím tomu, že... Takže jsem jako z nevěřící rodiny, aha, ale jsem tady už druhým rokem a snažím se uvěřit. Aha, dobře. A něco se třeba těšíš, nebo oba se těšíte? Těšíme se asi na semináře, co nás dneska čekají a samozřejmě na Late Night Show. A vidím, že jsme se tady potkali u stánku United Shop. Zajímala vás tady nějaké triko nebo něco? Já už mám koupenou mikinu. A s jakým pěkným nápisem? Ano, United. A ještě tady koukáme na trička. Protože již byla tma, tak nastal čas na poslední část čtvrtečního programu. Ta měla název Late Night Show a do místního kina, kde se konala, se i několik desítek zájemců nevlezlo, takový byl oni zájem. Touto cestou vám zprostředkujeme alespoň její část. My jsme se rozhodli, že vám dáme takovou službu, kdo tady je poprvé, nebo jste tady po několikáté. Já většinou se vyděsím, když potom někam přijedu a nedobře se najím. A potom čtu třeba recenzi na Google Maps tuhletu. Takové jídlo jsem jedl u ex-manželky, proto jsem se rozvedl. Takže my pro vás máme takovou službu. Mám jedno doporučení. Pizza Seti. Je to podnik, který má suverénně nejhorší hodnocení ze všech podniků tady na Setině. A jeden z největších problémů tohoto podniku jsou dlouhé čekací doby. Takže vidíte, že i ta pizza dlouho čekala v té troubě, než se dostala ke svému zákazníkovi. Takže je hezky křupavá a uhel na těla. Pokud si budete chtít nechat dovést jídlo, tak taky pozor, co si objednáváte. Tady Michal Richter si objednal špagety, teda cestovinový salát a dostal špagety. Takže můžete dostat i jiné jídlo. A tady se Kevin Kadrnáč ptá, nevím, jestli je normální čekat 3 hodiny, než vám dovezou jídlo. Já taky nevím. Takže co je takový dobrý čas, aby vám dovezli jídlo? 20 minut? Je to v oka? Jo? 20? Hodina je moc, normálo. Jo, takže jeden podnik, kterému se můžete zdařile vyhnout, zítra se potom budeme bavit o jiných typech, ale když jsem si četl ty recenze, já když někam jedu, tak mě to zajímá, tak mi potom napadlo, že by bylo super, kdyby ty Google mapy existovaly i v biblické době. A
Tak mě napadlo, jak by to asi vypadalo, kdyby biblické postavy hodnotily místa, kde jedli, kde se dobře nají, špatně nají. Tak mám pro vás na rozehřátí pár takových míst. A Google mapy nám ukazují první hospodu, je to u zakázaného stromu. Vidíte, že má pouze jedno hodnocení zatím. Je to restaurace v Edenu, má otevřeno. A nějaký místní průvodce Eva. Obrovský výběr, velké porce, čerstvé suroviny, všechno z udržitelného zemědělství. Božská rajská. Je trochu škoda, že vám nedovolí dát si specialitu dne. Já jsem se potom podíval později, oni ten podnik zavřeli. Asi ta druhá recenze nebyla moc dobrá. A tady píše Adam. Tak konečně, měli jsme specialitu dne. Prý přímo od šéf kuchaře. No, otevřelo nám to oči. Z hospody nás vyhnal pachulek s hořícím mečem. Prý kdybychom se tam chtěli někde vrátit. Tak určitě. Takže to je jeden takový podnik, biblický. Tak mám tady jiný. Eat meat. Bistro, jo, jedná z hodnocení, sám slušný. Tak se podíváme. Abel. Luxusní stejky. Jo, 5 hvězdiček před 10 dny. No, super. Ještě jiný tady, Kain. Jen maso. Žádná příloha, nebo zelenina. 1 hvězdička. Jo, to je takový nespokojený zákazník, jsem povídal taky. Co tam máme dál? Manamana Bistro v Sinajské poušti. Oblíbený podnik. Vidíte, kolik má recenzí, jo? 130 tisíc. To je celé hodně. Tak se podíváme na nějakou ukázkovou. Tak asi Pora píše. All you can eat. Chodíme sem každý den, ale už by to chtělo nějakou změnu. Součástí programu byly i rozhovory se zajímavými hostmi. První hostkou byla psycholožka Hana Polívková. Nějaká oddechovka na začátek. Nějaká oddechovka. Máš oddechovku? Spíš ne. Jo, tak pojďme oddechovky. My, když jsme byli mladí, jako řekneme, v studijských letech, tak jsme si často dělali legraci, že lidi, kteří studují psychologii, pak budou dělat jako třeba na pokladně v Lidlu nebo tak. Tak jak ty se dostal k té povolání? Já jsem nastudovala psychologii, proto jsem vlastně neskončila u pokladny. Ta moje cesta je další, já jsem začala chemii. Aha, a co to má společné? A to už tak, jak jsi pak dostala k psychologii? Pak jsem šla studovat teologii. Aha. A potom teda už nastoupila rovnou na ten výcvik, jak se říká. A pak jsem šla na 2 výcviky psychoterapeutické a doplňala si vzdělání, které potřebuji. Ale co by k tomu jako vedlo, jakože říkala jsi, změním svět, nebo? Tak svět ne, já si nechci. Chci změnit svět, vychovám dobře své děti. A nevím, mně to přišlo důležitý a kolem mě bylo dost lidí, kteří něco takového dělali. Mně se líbila vždycky jako spojování teologie s psychologií, protože mi to nějak dávalo smysl ne v rámci církve, ale i mimo. A tak nějak jsem si našla tu cestu, ač klikatější, ta chemie tam je. No, jestli chcete jí studovat VŠKT, tak běžte, ale je to těžký. A já jsem si tak 5 let trochu dostudovala chemii a fyziku a matiku, ale bych to nedělala. Využiješ to nějak třeba přivaření? Přivaření je to výborné, protože jedna věc, která je výborná, teda, při organické chemii, jedna z těch částí, kterou děláte, tak během 2 týdnů musíte uvařit několik jako věcí, které se neblezou do těch hodin, co vám jako stačí. Takže tam musíte třeba mít 3 až 4 vaření jako současně. A to je výborný, to se mi teď hodí, takže já v kuchyni trávím fakt málo času, protože vím přesně, v jakém postupu, co je dlouho se vaří, takže využiju to. Já mám takovou otázku, která právě možná spojuje to studium té chemie, zároveň se znalostí i té možná dnešní generace. Já se říká, že ta dnešní generace je úzkostná generace, tak proč ty si myslíš, že jako lidi dneska mladí mají uší kosti? No, my jsme moc kosti nestudovali. To je zase, nevím, jinde, třeba na biologii, na medicíně. Tak
Takže já asi na tuhle otázku nemám odpovědět, co se kostí. To je v pořádku. Já jsem trošku, musím přiznat, že samozřejmě jsme si to trošku googlili, když jsme se chystali na tohle talk show, a já jsem tady našel takový text na internetu, který říká Hanka polívková psychologie, nebo polívková psychoterapeutka. Tak co to znamená polívková psychoterapeutka? Nevím. Na to odpověď. Tak třeba budeš po této aktivitě. No tady máme pro tebe takový, řekněme, prubířský kámen tohoto odvětví psychologie. A tvým úkolem bude přiřadit různé osobnosti české církve, historické i současné, podle jejich psychologického profilu, k určitým polívkám. Já ti to jakoby ukážu, jak to myslíme. Tak třeba, vezmeme si hnedka, Jan Hus, jo? Tak když se dívám, tak třeba pálivá thajská. Dávám ti čas, jakoby se zpamatoval. Teď hrozně přemýšlím nad manželem, protože to je jeho jméno, které je i moje, tak proč jsem si je nechala svoje? Nic. Dobře, tak Tomáš Polívka, to je to manžel. Můžeš začít. Tak to řekním úplně přesně, že to je minestrone, protože tak mu říká Kateřina Lachmanová. A proč mu říká minestrone? Tak to nevím, asi mu asi prostě Polívka. Příští rok se tady musel zeptat Kateřina. Dobře. Mám tady pár dalších lidí, tak zkusíme ještě do té historie trošičku zaprout. Tak třeba tady. Jan Amos Komenský, já chápu, že je to těžké dělat jeho psychologický profil, ale tak zkus, tam bys ho zařadil. A proč? Tak napadl mě jehněčí vývar, ale nevím, asociace. Nevím, dej mi několik, 10 minut třeba, pak spojím. Zkusíme takhle, jehněčí vývar, Jan Amos. Tak ještě jehněčí vývar, jsem taky tažený, někdo požár v tom odešnu. Tak, zkusíme zaběhnout, zabrou si trošičku, jakoby, řekněme, taky ještě hodně do historie. Pan předseda David Novák, tak tam. Tak Hovězí vývar, nebo kulajda, nebo děláčka. To je jasný legrace, to je pravda. Ale já bych dala hovězí vývar, takový jako silný, když vám něco je, tak si ho dáte, když potřebuje, když jste nemocný, něco, že podrý. Tak, pak tady máme ještě řečníka z dnešního večera, Jakub Lin. Já to vůbec neznám. No tak to bude ta prdelačka. Tak a poslední, Petr Huš, tak mu zbyla jenom ta kulajda. To teda, nevím, nebo můžeš zkusit řešit klidně i ke stejné polivce, jak už někdo třeba ječí mýka. A zase kulajda, když se pojete na tvrdého hlavy, tak... Dáme kulajdu, jo. Závěr čtvrteční Late Night Show patřil předsedovi Rady církve bratrské Davidu Novákovi. Církve bratrská je unikátní v tom, že se točí kazatele co několik let, co 7 let nebo... 7 až 15. 7 až 15. A nepřemýšleli jste někdy, že by kromě těch kazatelů, že by se točili jako by další lidé. Třeba mě napadli správci modliteb. Že třeba jeden je dobrý na elektřinu, jiný je dobrý na omítky, další na pokly. A že by to jako průměru pozvedlo kvalitu těch modliteb jako nahoru. No, dost často bychom jako o tom přemýšlíme a na tomu neskáme, že by jsme je točili, že bychom se jich zbavili. Takže ano, to jako... No ale kam ho pak chceš, když ho... No nikam jinam. Jo, jinam. To musíš říkat taky danajské dány, že? To se vytraduje jako dobrý kazatel, se vytraduje za špatného zprávce. Tam ne, kazatelů ne, ale to jsem nechtěl říct, nechci se do tomu kazatelů, ale mám na mysli některý ty. Ano. Mimochodem o zprávcích modlitelem tady bude zítra takový vstup, takže se můžete těšit na frontu vstoupení. Ano. CB se občas vytýká,
pokud se dá něco vytknout sebe, tak se občas říká, že je taková hodně teologicky rozkročená denominace. Mě napadlo řešení. Co kdyby se každý rok vyloučil jeden sbor, který je teologicky nejzálenější CB 13. Že by to jako motivovalo se snažit se jako sjednotit, jo? Dobrý nápad, no? Víš, na radu. Jo, určitě. Tam dáš moje jméno, to je jako nápad. Jo. A, dobře, kdybyste nám mohli vyloučit tři sbory z CB, které by to byly? Ne. No, vzhledem k sociální sítě, tak už ráno bych měl na Facebooku. Bys měl e-mail, že? To je přece jenom, jako jsem předseda rady, tak musím být trošku diploma. Jo. Ale jako je tam něco. Ale... Dobře, tak lehce pozitivnější něco. Kdyby jsi mohl z jiné denominace přijmout nějaký sbor do sebe, kdyby jsi mohl vybrat, který sbor by to byl? To máš. Děkujeme. My nemáme naši budovu. Takže máme lidi z práce, ale tady dobrovolnicky. Dobře, tak. Nedávno mi říkal někdo z apoštolské církve, a to je jak pravda, jo? No, všechno tady je pravda, ale... Nedávno mi říkal někdo z apoštolské církve, říkal, v tom CBčku se mají. U nás v ACčku biskup nemá ani tu pravomoc někoho napomenout nebo vyhodit, když se v nějakém sboru dějou divné věci. To v tom CVčku přijede rada, řekne tomu sboru, jak to bude, sjedná pořádek a všichni musí poslechnout. Jak bojuješ jako předseda s opojením moci? No, tak já si myslím, že teda jenom to takhle nefunguje. Ani náhodou. A jednak prostě člověk se musí sám dokázat ze sebe dělat takové. Nebrat se moc vážně a mít lidi, kteří prostě mu říkají věci, někdy je příjemný a když mu to řeknou, tak to prostě vzít vážně. Myslím si, že úplně moci nejsem. To tak se pozitivně lidí z CVčka. Když byl, tak jako mě to nepozvali. Jo. A jako dostávám, a myslím si, že ještě jedna věc, prostě když jsem na sboru, tak tam mi to dává jako dost, já nejsem jenom předseda, máme sbor a tam by to teda někdy dávají pěkně sežrat, takže to je vždycky přizemní. No, jedna věc, jako co musí kazatel řešit, je kázeň. To? A to není zhodné s kázání. Ano, ano, některý, pouze ve slovenštině, kázeň. Kázeň, ano. Ale když někdo žije v nějakém hříchu, tak je sborem napomenut a až do nápravy, pokud je možná, tak nesmí. Většinou obvykle s ním přijímat večeři páně a mít nějaké duchovní služby, ten člověk. Jak to? Ale já jsem opakovně slyšel o případě, kdy někdo v kázni byl třeba 5 nebo 10 nebo až 15 let. A myslím si, vyměnil kazatel i staršostvo. A všichni už zapomněli, že je v té kázni. Po skončení late nightu jsme zjistili, že už je skoro půlnoc a že se projevuje únava z celého dne. Proto jsme s chutí šli do školy, abychom se vyspali a byli ráno svěží na zachytávání postřehů z dalšího dne křesťanského multižánrového festivalu United. Ty vám přinesme v dalším dílu. Za poslech první části reportáže děkuji redaktoři Ondřej Chlup a Ladislav Pohl, naslyšenou.